Zdravím a vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na krabičky, které mi dal Wargaming za to, že jsem moc hodnej a nejaktivnější kontributor v celé e, sluneční soustavě naší. sta se 50 krabiček od všeho. Tohle by vás stálo nějaký strašný prachy. Podle mých přepočtů předpokládám okolo e, 8 litrů nebo kolik, což je hodně. Já, já jsem přemýšlel, já jsem si minulý rok kupoval, myslím, 25 krabiček, což vyšlo na nějakou tisícovku nebo tak a dostal jsem z toho, tuším, Škorpiona. Ne, ne, Škorpiona jsem nedostal, Lorena jsem za to dostal. A Škorpiona možná taky. Každopádně Lorraine, very good. Ano, hi, to, zdravím vás, zdravím vás taky. Budeme rozbalovat ty krabičky, budeme je rozbalovat a po těch pěti, aby jsme se z toho neposrali, protože 200 krabice fakt hodně, už takhle se uklikáme. Tak jdeme na to. Začneme s New Year Boxes. Jdeme na to. Prvních pět krabiček. Co nám padne? 13x IS-3A KV-222 WTF What's happening? Jo, to je nějaký skin na T57 Od T57 jsem extrémně daleko, každopádně hezký skin Cool, děkuji vám Děkuji vám Nechci view style Cool, takže dostali jsme nějaký tady ozdoby, docela dost goldů, kv 222, krása, jdeme, a tady jsme dostali právě to kamo na tu 57, je to tak, dostali jsme garážový sto, uh, slot, super, docela hezký, jako za, za pět krabiček prostě těch goldů, myslím, že těch pět krabiček vychází v okolo dvou stovek a za dvě stovky koupíte dva a půl tisíce goldů, to znamená, že jsem dostal jakoby mini goldů, ale samozřejmě, pff, nevím, dva, dva týdny prémia, takže hezký, hezký. Dalších pět krabiček nám letí. Další prémiový tank padnul. M4 Improved, holy shit. A další kamona na Baťáka. Baťáka už máme, takže to je super. Ten je nějaký to, uh, z Azie. Jakože z nějakého Iráku nebo z něčeho takového. Já se moc nevyznám historicky, každopádně. Uh, zajímavý, zajímavý. Hezký styl, cool. Nice. Zase hromada goldu, Kamufláž samozřejmě a pětkový prémiák. OK, jdeme na to. Dalších pět. To už bylo slabší, 200 000 kreditů je příjemnější, každopádně zatím nejhorší asi. Zatím asi nejhorší z Tuniska nebo Alžírska. Se dohodněte, je to možná to samý <laughs> Dalších pět krabiček, půl milionu kreditů, hodně slušný, KV220 znova, takže jsme dostali 1500 goldů. A Simon Claus, oh, nice. Nový člen posádky. Hezký, hezký, hezký. Dalších pět boxíků. Víte, co bych si dal za tank? Nevím. Hele, skin na, na griláka. Takže ještě nám chybí skin na IS7. IS7 a baťáka mám. Ta tady ten je hodně hezký, ale teda. Ten na toho baťáka se mi líbí nejvíc. Na grilla je taky hezký, to je takový trošku barevnější, ale OK, chill. Turána, toho už jsem dostal od Wargamingu kdysi, takže 17 goldů, velmi příjemné, hromada kreditů. OK, dalších pět boxíků. Jdeme na to. Ten, ten byl slabší ještě. 100 000 kreditů je hezký ovšem. Co je stále, když dostal to koma víckrát, by mě zajímalo. Půl mega, pární prémia, nějaký goldíky. OK, OK, Jsou, ty jsou takový slabší. Samozřejmě díky tomu, jak dostal všechny tyhle boxy, jak si budou moc krásně vybavit, že celý ten svůj stromeček a všechno tohle, je to všechno na stopéro, tak jsme dostali hodně goldů, cool, jak nic zajímavého. Skin dostáš jenom jednou. OK, good to know, děkuji. Zase slabší, slabší. A to byly všechny krabice vlastně z New Year Boxes. A se přesuneme na dalších 50, tentokrát z Christmas, z Vánoční kolekce. Jdem na to. Ještě nám teda chybí skin na tu dvě sedmičku, to by byl uh, dobře na prd, kdyby jsme ho nedostali. <laughs> My o oh, vlku a přichází. Ten je moc pěkný. Dneska si zahrajem asi si je sedmičkou hoši, protože je tohle z toho, ten, ten kulomet, ty krávo. Uh, já jsem viděl e, uh, Bullyho, myslím. Bullyho ne. Uh, já se zapomněl, jak se jmenuje, to je trapas. Každopádně jak na Facebooku postoval, jak tam sedí ten Mr. Bean. Nice. <laughs> Dobrý, dalších pět boxíků pošleme tam hned. Teď to bylo taky slabší, ale je hrozně moc kreditu, jako já nevím, co s těma kreditama budu dělat, jo. Předtím, než jsme začali rozbavovat boxíky, jak jsme měli zhruba 1200 goldů, další 220, jsme měli zhruba uh, 200, ne, 2000 goldů, jestli počítám dobře, asi 7 milionů kreditů. Takže uvidíme, co z toho všechno vypadne. Ano, byl to bully, tak dobrý, trafil jsem se. <ris nessa> Není to takový trapas. Děkuji je zadržení palců, Hoši. Jako zatím musím říct, vždycky ty, ty boxy jsou udělané tak, že když byste si chtěli koupit goldy, tak je lepší prostě než si koupit za dva litry těch 30 tisíc goldů, nebo kolik to je další turán, tak si prostě koupíte ty boxíky a vyjde to líp. Oj. Oj. To vypadá nějakýho Defendera? Že by? Dostali jsme Defendera, krása, tak to jsem si přesně tohle přál, protože je stříáčku jsem si koupil, že <laughs> se řekli dlouhou dobu, to je tak, který já opravdu nechci. OK, Defender, to je nejlepší drop asi, co jsem si, co jsem mohl očekávat tady v tomhle to. Hype, hype, M4 improve, další za goldíky, OK, postupujeme dál. Myslím, že těch goldíků budeme mít úplně neskutečný množství. Zdravím všechny mimochodem příchozí na streamu. Krásný počet je vás tady, všechny vás zajímá, jak, mám, jak mi padají krabičky. <laughs> OK, zase nic. A ještě jednou opakuju, že je to kvůli tomu, že jsem byl moc hodný a Gaming mi dal všechny tyhle ty věci. Takže sell out. Já si toho moc vážím, samozřejmě. Za mě, co jsem nedokončil myšlenku, ty boxy se vyplatí, pokud byste si chtěli kupovat goldy. Uh, protože reálně dostáváte těch goldů podobné množství, jak kdybyste si koupili ty goldy normálně a ještě máte šanci získat něco speciálního. Ale pokud jako byste chtěli do toho jenom házet peníze, tak to nedělejte, to je gamblerství. A to je zakázané. Pokud vám nebylo 18 let, tak. E, dobrý, to jsme měli dalších 50 boxíků, tady z tohle nám padl Defender, z prvního v nám vlastně padla jenom ta 220, která, OK, je to jako raer Tank, ale nevím, kdo by to mohl dal hrát. Nebo asi se to dá hrát, ale je to takový zvláštní tank. Jdeme, jdeme už. Už nám zbývá pouze 90 boxů po tomhle tom. Další kredity, další dny prémia, další goldy. Každopádně s Defenderem mám velkou radost, já to se vám uh, musím přiznat. Dalších pět boxíků jdem. Já se si myslím, že tohle bude trvat dlouho, ale <laughs> já to otevírám po těch pěti. Jako kdybych to, kdybych to otevíral potom po těch jednom, boxíku, tak jsme tady asi do zítra, si myslím. Utěkánek měl štěstí, 220, 3 x E25, IS-3A a za goldy si koupil krom B. Jo, to je docela dobrý. Jako já jsem teda z toho Defendera šťastný, protože to je jako jediný premiá, který uh, jsem fakt chtěl, a nemám ho už, protože já samozřejmě jakožto kontributor od nějaký doby jako dostáváme ty tanky, když na to uděláme video, tak dostávám ten tank a já jsem tohle z toho bohužel já jsem v, jako v době, kdy vyšel Defender, tak tohle se to ještě nefungovalo. Lefa bych dostal, akorát to mi je jeden hodný divák, který je napsaný dole pod streamem, GIFNU, takže to, každopádně Lef by byl dobrý, jako. Lef vám může padnout i z tohohle, a tuším, že z krabic vám může padnout i ty 59, mimochodem. Ale ty 59 asi není úplně jako to, co chcete v dnešní metě hrát úplně. To je prostě takový průměrný osmičkový metko, no. Mě z 25 krabiček padl Defender, Turan a 6000 goldů. Slušný, slušný. OK, to, je, to bylo 150 boxíků, tohle to byl ten uh, Chinese New Year, tuším. A teď budeme mít magický boxíky, tak nám vypadne nějaký magický tank, jako třeba Waffle Trager E100. Tak to, to, bylo všem slabší, snažte se víc. Já nevím, co bych si přál za tank dal. Já mám asi všechno, jako za hlediska tanků, co bych opravdu chtěl. Co bych chtěl je ten francouzský kolový vozidlo, protože to mi Wargaming dal na 7 dní a já jsem v rámci alkoholového opojení spojené s Vánocem a neměl vůbec čas se na to pustit, takže bohužel, bohužel. Turán, to ten Turán, jsem dostal už tak 12krát, ne? A Turán je fakt nejhorší tak jako na celý stratosféře prostě. Těší se na kolový vozidla já bohužel nevím, co si o nich mám myslet. Podle toho, co jsem čet, co, si, co o tom říkají ostatní lidi, tak ty kolový vozidla uh, jsou zábavný na hraní, ale jsou strašně špatný. <laughs> Další turán tyle. <laughs> Počítáte někdo kolikrát jsem dostal turán? Já nevím. M4 Improved je ještě horší. To máš možná pravdu, ale jako nevím, jest kdo by to z nich vyhrál. Z z těch prostě dvou tanků. Oba, oba je to prostě takový, že to máš v garáži, koukáš na to a říkáš si díky bohu, že to nemusím hrát. To byl další tu rád, neby vás to zajímalo. A lev další. OK, jako goldíka má nepohodnou, samozřejmě. Nějaký nový skin na tank? Dostal jsem všechny skiny, které uh, v téhle té hře jsou aktuálně. To znamená, na Grela nejde sedmičku, na Bečeta na T57 Hevinu. T57 Hevinu a nemám. A to je hoši všechno. To jsou všechny krabice, které jsme mohli rozbalit. Zhruba 90 tisíc goldů z těch 8 tisíc, řekněme, a zhruba 10 milionů kreditů jsme z toho získali. Spolu s tankem Defender, osmičkovým ruským těžkým tankem, který si tady najdeme někde. Uh, velmi zajímavé, každopádně vtipně, já sice IS3, a mám, ale nepadla mi ani jednou, to samý nepadl mi Scorpio, nepadly mi žádný ty, takže i když prostě jsem dostal, uh, ne nepadlo mi ty 59, nepadlo mi nic, velmi dobrý jakoby value for money, dostal jsem prostě fakt jako 10 megagrejtů, neskutečné množství, 90 000 goldů nebo kolik, Neskutečné množství za ty prachy odpovídající, ještě jsem dostal mimochodem půl roku prémia, zhruba 5 uh, měsíců, měl jsem tam nějakých 27 dní, Otevíral jsem 200 beden, ještě odpovídám na otázku v chatu, což ve výsledku jako stálo to zhruba 8 tisíc, řekněme si, kdybych je opravdu chtěl kupovat a, a takhle to prostě vypadá. Moje, mo, moje jako argumentace, pokud nalecne, tak, teda pokud pokud si chcete kupovat goldy na Vánoce, kupte si radši krabičky. Pokud doufáte v to, že dostanete nějakou... Uh, Nějakou naprosto super, ně, nějakou naprosto super věc, psát to, <laughs> nemá to smysl, takhle vypadá uh, bečec s tou kamufláží, to je fakt moc hezký, to z něj určitě sundávat nebudu a jak vypadá IS-7 s, s tou kamufláží, granit, moc krása, moc krása. A teď mi v chatu píšu, že tam ty 59 letos není. OK, sorry, já vím, že tam byl minulý rok. Každopádně Defender je výborný drop, Scorpion je 3 by byl taky výborný drop, E25 tam se hodně bojím, co se s ní stane, jakmile ty premiové tanky, um, jakmile bude vlastně ta, ta premiová munice v high. To by se hodně bál. Každopádně moc krásný kamufláže a tohle to je tak nějak to, co můžete získat, když vrazíte do World of Tanks 8 až 9 tisíc za krabičky. To bude pro dnešek všechno. Ve videu, stream pokračuje. Uh, já vám díky za sledování a mějte se. Čau.